A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na koman komentovaný replay e, s novým britským osmičkovým zásobníkovým stíhačem a to se strojem G-SOR e, 1008. S tímhle tím strojem e, byl stream předevčírem, e, kde jsem ho gamesil, e, byl s ním stream včera, kde se ten stroj otvíral, nebo odvíral jsem bedničky na něj na svůj účet. E, dneska odpoledne, pravděpodobně krátce po tom, co vyjde tady to videjko, tak naleznete e, tady na kanále už... Stream, kde budu hrát opět g a budu hrát v rankedech, uh, z jednoduchý důvodu, ten tank se mi zalíbil natolik, že jsem si řekl, že ho fakt chci k sobě naučit, že uh, s ním opravdu budu gamesit. je o to, že ten stroj je naprosto fascinující. Uh, kdyby někdo nevěděl, o čem ten stroj je, uh, nebo čím je nějakým způsobem zajímavý. Uh, vy se teda osmičkový TDčko s plně otočnou věží. Uh, máte zásobníky na dvě rány, 2,5 sekundy interklip, 14,5 sekundy nabíjení celého zásobníku uh, s kalibrovkama. Uh, ale vaší hlavní výhodou uh, máte jako goldový munice heše. Podobně jako třeba Charioteer, podobně jako třeba mm, EVčko desítkový britský, uh, metkový. Máte prostě heše. Uh, ty apčka mají 350 uh, alfu to znamená máte 700 barst na klip, s těma hešema máte 440 alfu na ránu, to znamená 880 na klip. Což v kombinaci s tím, že jste schopni ten zásobník vysypat za 2,5 sekundy a nabít celý zásobník za, za 14,5 sekundy, to vás dělá opravdu brutálního damage dealera. Jak můžete vidět, jsem v Čitě, jsem v Čitě s panem Václavem, taky hraje g -Sora, no a tady ty bitvy budeme dominovat pak jako jenom my, úplně všechno v tady té bitvě uděláme jenom uh, já, právě s mým matem. No, takže uh, si najíždíme do pozičky. Uh, G-Sor má 9 stupňů deprese, takže i když tady uh, je trošičku takový kopeček, tak furt by tady neměl být vůbec žádný problém sklopit. No, a dáme se objevilo sučko, tak jsme ho každý strestali. No, a Čisek, který jsme oba bouncnuli. Um, ten tank nemá úplně moc HP, jak vidíte, že Václav dostal v podstatě jednu ránu a už má čtvrtinu HP pryč. A uh, je potřeba s tím strojem hrát opatrně, je potřeba s ním držet ty HP, uh, protože ono to hrozně svádí k tomu, třeba píknout nepřátelský tank, tradenout ho, dát mu uh, dvě rány za jednu, ale... Uh, tím, že máte málo HPček, tak každá rána do vás bolí poměrově víc, než uh, ta vaše třeba do en Enemáka. Uh, protože těch HPček opravdu nemáte moc. Ale takhle v té četě, vy jste schopný v podstatě třeba píknout to <laughs> a uh, viděli jste, že to šlo na zásobník uh, do garáže. Uh, tady ta Isuna bude úplně to stejný. Um, a přesně na tohle je ten G-sor strašně, strašně silný. Mm. Dost lidí to s Burákem, protože Burák má taky dvouraný zásobník, dvě sekundy interklip, ale máte menší alfun uh, na jeden výstřel, máte menší pené a ten zásobník nabíjete přes 20 sekund, nebo kolem 20 sekund. Uh, to znamená, DPM-ko Buráka je dost špatný. Uh, a díky tomu, že právě ten gistr nabíjete rychle a pokud ho včetě, v četě, tak uh, můžete dělat v podstatě tady tohle, že potkáte dvě osmičky, píknete, zabijete jednu, nabijete, píknete, zabijete druhou. Um, takže skóre je zatím relativně vyrovnaný, vyhráváme o jeden tank, no a tady na zádech se objevilo čise. Víte, uh, že to dělo je docela přesný. poslal jsem tomu čise čiseti dvě rány uh, do kopulky, nemohl s tím vůbec nic udělat. No a díky tomu, že mám plně otočnou věž, uh, tak jsem tady mohl si tak uh, ještě bych na ní viděl. Plně otočná věž na TD je za mě strašně podceňovaná, uh, jakýkoliv TD zvěží, je zpravidla lepší než TD bez věže. Protože potom tím pádem vám v podstatě dovoluje ten daný stroj, tu daný TDčko zvěží, hrát podobně jako třeba s Metkem nebo jako s Hevinou, nebo prostě obecně jako s normálním tankem. Takže vyřešili jsme tady to jachtygra, na druhé straně už mají jenom T2020 a VKčko, no ale já už mám zase nabito, já mám prostě permanentně nabito. A Tady by nebyl problém, uh, neměl by být problém si uzmout nějakou ránu, nějaký hešík, třeba do boku toho VKčka. Já schválně couvám, hraju to pasivně, čekám, až se mi, uh, až se mi animáci nějak natočí. No a řekl jsem si, že tady teda pošlu dvě rány uh, do TT2020. Mohl jsem zkusit hash, a uh, nejsem si jistý, jestli bych ho probil tím hashem, uh, ty APčka, v zásadě asi nebyla chyba, aspoň jsem měl trány garantovaný. No a vidíte, že já mám prostě zase nabito. Já mám zase nabito. No a Lidl Mission do boku. Jeden hash, druhý hash. Uh, skoro tisíc na zásobník, uh, nebo skoro 900 na zásobník. No a já tady možná ještě stihnu si vyžrat ten kill. Nabím, už mám zase skoro nabito. Díkuju. A dopínám uh, toho Lidl Missiona. Uh, takže já dva killy, Václav tři killy a na mém damage counteru 4858 damage. Což je, si myslím, velmi pěkný číslo. A... Uh, když se podíváme na tu týmovou tabulku, tak jsme měli s Václavem 8,5 necelých. A ten tým měl dohromady, hele, tohle 16, 2000, ten, tým měl dohromady 2200, plus minus. Um, takže tohle to dokážou dva g v četě. A jako tohle bitva byla, myslím si, že docela vtipná. Byl to MK, byl to spojenec, byl to High Caliber. Uh, velmi pěkný zárobek, protože ten stroj je samozřejmě premiák A hele, já si myslím, že G-Sword opravdu, opravdu kladívko. Já se ještě nepodílám se do garáže. Podílám se do garáže. Uh, jsem ve správný garáži. Co se vybavení týče, na tenhle ten stroj. Uh, já vozím kalibrovky, um, právě abych pomohl penetraci těm hashům. Uh, vozím EGLD a vozím přesnost. Protože vy se TD, když hrajete na větší vzdálenosti, uh, ta přesnost se vám hodí. Uh, vaše chování děla není úplně dobrý. Ten Verstapp tomu pomáhá docela dost. Ale Přijde mi, že jsem spíš trpěl na ne netrefování doměřených ran. Uh, takže za mě přesnost. Mám tady vylepšený moduly, uh, lepší HP, rychlejší opravy. Mám tady maskovačku, protože díky tomu, že se TD zvěží, tak můžete kempit. A díky tomu, že máte věž, tak můžete mít odměr všude. Uh, maskovačka, bonus maskovačky se vypíná, když pohnete podvozkem, což právě u Turety TDčka není zas tak zapotřebí. Pak tady mám akcelerátor motoru a mám tady... Uh, Častější používání spotřebáků, Myslím si, že High End consumables by tady uh, taky nějak bez větších problémů šly. Co se týče munice, máte 48 kusů munice, díky tomu, že máte heše, uh, je zbytečný vozí hčka, za mě setup 24, 24 v pohodě, uh, neměl jsem s tím, tím setupem ani, uh, no, neměl jsem s tím setupem vůbec žádný problém. Kdyby vám tenhle ten stroj padl uh, z bedniček, jinak dá se teda získat z bedniček, tak se na ně můžete za 2,5 tisíce goldů koupit tady tu legendárku Excalibur, která vám udělá zdělá meč, prostě Excalibur. Uh, vypadá se docela dobře. Mm, prostě, prostě tady ty VGčkovský vymyšlený pohádkový legendárky, já don't know. Uh, byl jsem vyhecovaný na stream, že ji mám koupit, tak jsem ji koupil ale nevypadá to vůbec asi úplně špatně. Tak jo, tohle to by byl teda GSOR. Můžete mi do komentářů napsat, co si o tady tom stroji myslíte, případně na já tou bedničku vám padl. A já už vám asi jenom poděkuji, že jste koukli tady tohleto videjko. Pokud se vám videjko líbil, budu moc krát rád zapalit nahoru. Nezapomeňte odbírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. No a pokud dokoukáte nebo až dokoukáte tady tohle videjko, tak čekněte, se právě náhodou nejsem live a nehraju G sora na streamu. Um, jenom bych chtěl ještě takhle rychle zmínit, včera o půlnoci vycházel merch, moc krát vám děkuju za extrémní ohlasy, který ten merch má, uh, včera jste po releaseu zalagovali e-shop, uh, byly tam nějaký problémy, protože ten e-shop byl prostě přelucený, za to vám hrozně moc krát děkuju uh, Kdybyste se chtěli podívat na můj merch, tak na mém e-shopu touchgear.cz, odkaz v popisu, uh, naleznete moji první kolekci Uh, Merč z kolekce Allies are the worst enemies Takže budu moc krát rád Když to čeknete Jsou tam dvě trika, 100% bavlna Jedno bílý, jedno vínový Pak extrémně podlná, příjemná mikina uh, Ten merch má na sobě vyšitej Motiv, uh, detaily Extrémní kvalita je zaručená No, čeknete to sami A uh, dopředu děkuji, kdybyste se rozhodli mě podpořit a sobě si udělat radost Mým merchem Tak jo, mějte se a vidíme se u dalšího videa A nebo nějakého streamu Mějte se a zatím ahoj